Je velitelem 22. základny vrtulníkového letectva armády České republiky. Vystudoval Vysokou vojenskou leteckou školu v Košicích a dále The Air Command and Staff College ve Spojených státech. Svou vojenskou kariéru zahájil v roce 1991 jako pilot první letky bitevních vrtulníků 51. vrtulníkového pluku v Prostějově. V letech 2008 až 2011 byl velitelem 221. vrtulníkové letky 22. základny letectva armády České republiky. Absolvoval také zahraniční mise. V roce 2004 mise SFOR v Sarajevu a v letech 2009 až 2010 a 2011 v rámci sil ISAF v Kábulu. Brigádní generál Rudolf Straka. Pane generále, co pro vrtulníkové letectvo znamená přechod na platformu H1? Tak pro nás je to jednoznačně modernizace, udržení a posílení dosavadních schopností. Vrtulníky Mi-24, které vlastně nový systém H1 nahrazuje, už nevyhovovaly a my se s novým typem vrtulníku dostáváme do 21. století. Můžete být konkrétnější, v čem byly zastaralé? Je to tou východní platformou? Určitě ten základ je. Východní platforma. My víme, že vrtulník Mi-24, poslední kusy, který jsme obdrželi kolem roku 2006-2007, tak už v Bílé knize o obraně v roce 2009 byly označeny jako nevyhovující kvůli zastaralé avionice, kvůli slabé balistice a kvůli tomu, že nejsou interoperabilní s jednotkami NATO. Což je částečně pravda, interoperabilní nemůže být, když nejsou modernizované, tak ty vrtulníky samozřejmě finanční prostředky na ně nebyly, aby se modernizovaly. Tehdejší bezpečnostní situace nenahrávala tomu, abychom uvažovali o budoucnosti bitevního vrtulníkového letectva. Směřovalo se spíše k víceúčelovému. Jednoznačně avionika, do které se investovalo jenom minimálně tak, aby mohly působit ve vzdušném prostoru, tak ta je na tom byla špatně. Takže jednoznačně ten posun s novými vrtulníky tam je. Nicméně, aby nevznikl dojem, že ve 22. základně v náměstí se necvičí a nepracuje, vaše vrtulníky i ty Mička vlastně se účastní vlastně cvičení doposavat, než začne platit nová platforma. Ano, ale bylo to do konce minulého roku, roku 23, kdy opravdu jsme platformu Mi-24 uzemnili a výcvik se na ní neprovádí. Tak pojďme časosled toho, jak vlastně budete zprovozňovat vrtulníky H1, kolik jich už dneska máte a kdy vlastně skončí ten proces? Tak dneska máme celkem 8 vrtulníků, 4 vrtulníky AH1 Zulu, označení Viper a 4 vrtulníky UH1 Yankee, který označení je Venom. Očekáváme poslední 4 kusy v tomto roce, nejlépe v první polovině tohoto roku, tak aby byla kompletní dodávka ukončena. Jsme v těch předchozích rozhovorech i spolu řešili vlastně školení ve Spojených státech. V jaké fázi jsme? Už máme nějaké svoje piloty, kteří lítají a cvičí? Ano, vrtulníky už loni po příletu bylo na nich prováděno kdyby zkušební lety nebo zálety technického charakteru, tak aby byly schopny pro výcvik. Ten výcvik se připravoval do konce roku loňského a v letošním roce už naplno byl zahájený výcvik s tou částí personálu, to znamená i pozemního, která se účastnila výcviku ve Spojených státech. Pro letající personál šlo o prvopočátku o takový ty refresh lety, kde se prostě na té úrovni, kterou získali ve Spojených státech, zase obnovili. A nyní už pokračují dál ve výcviku. A už platí vlastně, my jsme kdysi řešili i to, že vlastně ta první generace pilotů a pozemního personálu projde školení ve Spojených státech a ty další už budou školeny tady na místě, to už běží? Nebo? Ano, filozofie pořízení tohoto projektu byla i taková, že my se budeme snažit co nejdříve dosáhnout soběstačnosti, tak abychom si byli schopni tenhle ten personál cvičit sami. Už jste zařadili do výcvikových plánů v rámci cvičení NATO na našem území nebo i v zahraničí? Ne, to je této chvíli je to předčasný. My jsme úplně na prvopočátku toho výcviku, jak říkám, ještě čekáme na zbývající stroje a uvidíme, jak to tempo výcviku se podaří udržet. V současnosti výcvik probíhá s instruktory americkými,
kteří jsou pod kontraktem, který vláda podepsala, nebo vlády mezi sebou. A v období, kdy dosáhneme vycvičenosti našeho personálu na úroveň instruktorů, i ti se zapojí do výcviku, tam očekáváme akceleraci toho výcviku. Se vás zeptám na infrastrukturu vlastně na letišti. Musíte nějak dramaticky stavět nebo měnit hangáry? Ne, ta infrastruktura byla víceméně připravená, tak jak ta základna, byť i nově vyhlížející budovy se musí udržovat a všechno, tak byla svým způsobem připravená. Jediné, co bylo nutné udělat, bylo postavit halu na simulátor. Toho se ujmul státní podnik LOM Praha. A simulátor, který má armáda ve vlastnictví, je v něm již umístěný. Do budoucna počítáme s rozšířením schopností. Je tam takzvaný opravárenská úroveň, jde pod level, který se přirovnává tak, jak posíláme vrtulníky na generální opravy. Tohle to je ještě otevřená záležitost, je to ambice, kdybychom tuhle tu schopnost měli. Znamenalo by to opět postavení nějakého hangáru, tak aby ty práce se tam mohly provádět. A samozřejmě se záměrem rozšíření flotily systému H1 budeme zřejmě v budoucnu potřebovat nějaké kryty pro tyto vrtulníky. Velmi často se v rámci obranné strategie hovoří o České republice i v rámci struktur aliance jako o zemi, která bude tou takzvaně host nation support. Jste připraveni na tento moment? Může u vás přistát jakýkoliv alianční vrtulník? A to vrtulník může. My samozřejmě tak, jak letiště s tou dráhou betonovou, co máme, tak my jsme připraveni nebo připravujeme se pro přijmutí i křídlatých aliančních jednotek. Jak jste spokojen s výběrem nové platformy A1? Tak, jako velitel základny. Tak já to beru operačně. My se koukáme na to, co ten vrtulník je schopen, co nám přináší, nebo ten systém, špatně jsem to řekl, protože my se bavíme o systému celým, kde jsou vlastně dvě platformy vrtulníků, plus i ten simulátor a další vybavení. Výběr probíhal několik let tady u tohoto typu, když si vezmeme podepsání smlouvy, kdy došlo v roku 2019 zahájení nějakých průzkumů a samotného vybírání nové platformy začínalo už v roce 2013. Takže je to dlouhý proces. Když jsem zmiňoval tu bílou knihu, že už v 2009 byly ty úvahy, takže tak, jak to sledujeme i u jiných složek armády, kde ta potřeba těch modernizací a nahrazení novou technikou v tom momentě, když přijde, tak ten proces je dlouhý, než dojde k její realizaci. Ještě pojďme zmínit trenažér. Už se cvičí na trenažéru? Trenažér je připravený na výcvik, tam museli proběhnout po jeho zavedení instalaci, museli proběhnout i zákonné revize podle naší legislativy a musel být certifikovaný odborem dohledu nad vojenským letectvím a v tomto týdnu očekáváme, že by měl být simulátor už zahrnutý do výcviku. Mm-hmm. Jak je to s výzbrojí na vrtulnících? Je to citlivá informace, nicméně můžete to nějak přiblížit? Tak my samozřejmě je jasný, že vrtulník útočný má výzbroj. Ta výzbroj nás posouvá oproti předcházejícímu typu úplně někde jinde, protože nám nabízí použití protitankových střel Hellfire, neřízených raket Hydra, kde tyhle ty rakety jsou i ve dvou modifikacích s konvenční hlavicí a zavicí naváděnou laserem, 20 mm kanón a záměrný systém na velice vysoké úrovni dosahuje až 20 km. Takže ta výzbroj je na tom pro nás opravdu jako excelentní. A porovnání s předchozím typem, byť ten svojí schopností mohl toho vést spoustu, ale v posledních letech byla velká část použití výzbroje potlačena. Je nějaká nová schopnost, kterou jste získali s tímto vrtulníkem? Tak, s těmito vrtulníky? Tak jak jsem naznačil vůbec dosah použití zbraní a přesnost použití. Jo. Celý ten systém zbraňový je úplně na jinačí úrovni. Další tou schopností je samotné vybavení, kde máte digitální kabinu, průhledové displeje, helmové zaměřovače i z výnosy dalších systémů. Je tam zařízení FLIR,
Takže ty schopnosti nás posouvaly. I z pohledu toho vrtulníku, který aby přežil na bojišti, to znamená i systémy vlastní ochrany, jsou už vlastně moderní a na vysoké úrovni. Změnila se nějak náročnost provozu vrtulníků H1? Tak neřekl bych vysloveně náročnost, tam je úplně jiná filozofie toho provozu, takže to je věc, kterou jsme se museli naučit a budeme se dál učit, jak tento vrtulník provozovat a tu flotilu těchto vrtulníků udržovat. Já vím, že když jsme se spolu bavili v létě, tak nevím, jestli přímo s vámi nebo s vaším některým z kolegů jsme řešili to, že vlastně ta údržba se významně promění v tom smyslu, že bude snadnější. Ano, tenhle ten vrtulník nebo tenhle ten systém byl i takhle v této modifikaci designovaný tak, aby ušetřil část personálu a byla ta údržba techniky jednodušší. I tím, že se jedná o dva typy vrtulníků, 80% schoda náhradních dílů je i cílem tohoto, aby ta údržba byla jednodušší. Jak si piloti zvykají na lyžiny? Tak já, co jsem takhle s nima zaznamenal, nevidějí v tom problém. Prostě místo pojíždění po postojánce se tam převisí, takže to možná i zábavnější. Jak vnímat vlastně pořízení nových vrtulníků jako útočných vrtulníků? Je to naplnění toho faktu, že budeme někde útočit, nebo je to spíš v rámci obranné strategie? Je to určitě v rámci obranné strategie. Samozřejmě tak, jak jsem už zmínil na začátku toho rozhovoru, ty úvahy výběru toho vrtulníku byly směřovány k víceúčelovému. A my samozřejmě tuhletu cestu víceúčelového vrtulníku jsme hledali. Je ale pravdou, že prostě některé ty schopnosti nelze nahradit. Proto i tahleta platforma v kombinaci UH1 a AH1 nabízí větší variabilitu a hlavně je cílená pro ten účel, pro podporu pozemních sil. Achilovou patou veškeré nové technologie jsou náhradní díly a servis a munice. Toto máte, předpokládám, nějak ošetřeno, tak aby nedošlo k tomu, že nám budou chybět náhradní díly pro provoz vrtulníku. Určitě, takže existuje základní balíček, který v rámci dvouleté smlouvy a toho krytí ty smlouvy je poskytnutý. Samozřejmě nemůžeme mít zásobu tak, že si z toho postavíme celý nový vrtulník, takže to ukáže, že vždycky praxe, a takhle se to řešilo i s předcházejícím typem, je určitý set náhradních dílů, který se po nějaké době musí měnit, nebo se může stát, že dojde k jenom běžnému opotřebení nějakého materiálu, ale samozřejmě můžou nastat i situace, kdy ten náhradní díl nebudeme, ale není zase problém si to objednat a nechat dodat. Je nějaká ambice si některé náhradní díly, určitě ne všechny, vyrábět tady u nás doma? Třeba ve spolupráci s Lomem Braho. Zatím tuhletu možnost jsem nikde neviděl, protože to by samozřejmě znamenalo licenční jednání od firmy Bell a jestli by vůbec tady tohleto bylo možné. My si musíme uvědomit, že tenhle ten systém, tak jak nám byl prodán z americké strany, byl odsouhlasený v konkrétním rozsahu americkým kongresem, a ten zvažoval všechny aspekty a co nám prodají. Ještě k technickým vlastnostem vrtulníku, říkalo se o něm, že neumí pracovat ze snížené viditelnosti a pak, že má problém s mrazem. No, s mrazem nemá problém. My samozřejmě, ano, je pravdou, že tenhle ten vrtulník nemá vyhřívání listů nosního rotoru, ale i některé jiné vrtulníky, které se ve světě používají, i daleko větší a těžší kategorie, tohleto nemají. Samozřejmě to jsou s vyhříváním nosního rotoru, jsou to plné systémy. Pak jsou takové, abych to řekl, semi systémy, kterým tento vrtulník má. Ono totiž to použití na tom samozřejmě je to další systém navíc, který tam máte. Vlastnosti karbonových kompozitních listů, které jsou, tak nějakým způsobem umožňují třeba se třást lehkou vibrací námrazu, ale prvořadě je zásadní, že se vyhýbáme podmínkám létání v námraze. Mm-hmm. Když si představíme nové vrtulníky, nedávno byla přijata obranná strategie České republiky a koncepce výstavby armády České republiky. Mění se nějak role vrtulníkového letectva optikou nových strojů?
Ne, nemění koncepce, je vize, je směr. My takhle, jak se připravujeme pro úkoly, které jsou nám dané ve prospěch pozemních a speciálních sil, není třeba v tomto směru tu koncepci řešit. Samozřejmě vidíme, ne řešit, měnit, ale samozřejmě vidíme, že tak, jak se mění bezpečnostní situace, může se koncepce vždy přehodnotit. Mm-hmm. Máte šanci s někým třeba z ostatních aliančních států nebo s americkou stranou konzultovat vlastně zkušenosti s provozem tohoto typu vrtulníku? Ta šance je, protože existuje user working group pro tenhle ten typ, takže my i do budoucna chceme aktivně participovat tady v tomto. Teďka využíváme možnosti toho, že byly náš personál na výcviku ve Spojených státech, ve školicím zařízení mariňáků, a tohleto i do budoucna chceme dále rozšiřovat. Ono se taky hovoří o tom, že ty vrtulníky byly staré, nebo staré typy. Jo. Předpokládám, že jsou vybaveny kompletně novou avionikou, technikou, vším, čím to je současnost. To určitě. Tyhle ty vrtulníky nejenom, že jsou vybaveny, oni jsou vlastně i předělaný. Tam v minulosti víme, konstrukčně byly snahy u staršího typu AH-1 a UH-1 dělat nějaký nástavby. Nejprve to velice přetížilo vrtulník, pak se hledaly cesty, kde jak ten vrtulník předělat jako takový, aby tohle to umožňoval podle požadavku pro dnešní válčiště. A nakonec se přistoupilo k tomu, že se i ta konstrukce vrtulníku změnila, takže s tou konstrukcí i s těmi novými systémy jde o nový systém. Byť samozřejmě vznikal nějakých 15 let zpátky. Je nějaká země aliance, nebo takhle předpokládáte, že vlastně tento typ, tak jak vlastně ho teďka máte k dispozici v nám ještě, by využil ještě nějaký jiný stát aliance? My víme, že třeba Slovenská republika dostala nabídku vrtulníků, které byly původně určeny pro Pakistán, ale díky tomu, že se zastavila podpora vojenská pro Pakistán ze strany Spojených států, takže jim takhle vznikl přebytek. Jestli si to slovenská strana pořídí, to my netušíme. Každopádně, pokud by to měli, byla by to i pro nás výhoda tady sdílení těchto zkušeností z toho. Ale já nevidím problém v tom, byť jsme jako jedinou zemí NATO, protože kromě České republiky ještě Bahrajn má útočné typy vrtulníků, tak nevidím důvod, že by to byla nějaká komplikace. Důležitá informace taky vlastně pro ty, co řeší vlastně letectví, jaké jsou náklady na životní cyklus? Ty náklady samozřejmě budou vyšší než u třeba předchozího typu Mi-24, už jenom proto, že těch vrtulníků budeme mít více, už jenom proto, že jde o novou techniku. Už i proto, že i zbraňové systémy a i samotná výzbroj je drahá. Ale tohle to platilo i v dobách, kdy lítali Mi-24, když jsme jako mladí piloti vystřelili řízenou raketu, tak nám starší kolegové říkali, tak teď si vystřelil si z jednoho favorita. Jo, takže ten ekvivalent tam je opravdu, je to dražší záležitost. A jak je to s palivem? Změnilo se nějak palivo? Ne, vůbec ne. My používáme vojenskou variantu paliva F-34, která se používá i v rámci aliance. Tam vůbec nemáme žádný problém. Mm-hmm. Můžeme připomenout, kdo platí vlastně ty darované vrtulníky? To je platba nebo úhrada vlády Spojených států amerických? Ano, darované vrtulníky jsou darované, tak za ty jsme nic neplatili. Co se nebo nebudeme platit, protože tady ještě je to v procesu. A samozřejmě my si přejeme, aby ty vrtulníky, které dostaneme, byly na úrovni těch vrtulníků, co máme. Takže tu domodernizaci se bude platit naše česká strana. Se chci zeptat, jestli budou na stejné technické úrovni a se stejným vybavením? Dokonce už teď víme, že třeba co se týče rádií, tak budou mít lepší rádia, protože ty technologie jdou pořád dopředu. Takže budou na stejné úrovni, ale třeba rádia budou už nový generace. My jsme to malinko zmínili už v našem rozhovoru, nicméně, jak je zapojen český obranný průmysl do zavádění vrtulníků H1 do armády? Tak v současné době je to zatím jenom státní podnik LOM Praha. Tím, že nám poskytuje prostory a servis pro simulátor služby, dále se státním podnikem LOM Praha je podepsaná servisní smlouva,
která nám bude zabezpečovat pokrytí logistických služeb a údržby na vrtulnicích. Změnil se nějak způsob, řekněme, ochrany letecké základny v náměšti? Změnil se, když byla Ukrajina napadena, tak jsme všechny opatření, tak jak jsme sledovali ve společnosti, se zvýšily. Co se týče tohoto typu, samozřejmě jsou jistá pravidla, co se týče fotografování a podobných věcí, to, co jsme si zvykli u typu MI-24, že už dosluhoval, nebyl utajený, byl to v podstatě archaický typ, takže tohle si na to musí i veřejnost zvyknout, že když budeme na ukázkách, nebude to tak, jak dříve s MI-24. Musí piloti procházet nějakými, řekněme, zkouškami na přísně tajné nebo něco jako... Máme to v rámci systematizovaných míst, jsou standardně místa s požadovanou úrovní utajení nebo seznamování s utajenými skutečnostmi, takže tohle to běží. Důležitým momentem je pozemní personál. Už jsme zmínili, že vlastně prochází školení ve Spojených státech, pak v nějaké fázi bude procházet školením tady u nás. Mění se nějak struktura toho školení, protože na začátku je nějaké penzum informací, které se musí předat vlastně, ale ona pak praxe ukáže, v čem jsme my tady v Čechách třeba šikovnější než v jiných zemích a neupravuje se vlastně ty pravidla, nebo to je daná věc? Zatím jsme na začátku, my tak, jak to je, akceptujeme školení a výcvik z americké strany. Tak, jak to je i v našich školicích centrech, část té výuky je podložená počítačovou technikou, computer-based training, to nazýváme, kde tohleto probíhá přednášky, praktická potom činnost na vrtulníci. Vrtulníky MI byly uzemněny, co s ním bude dál? To nedokážu přesně odpovědět, samozřejmě možností se nabízí několik, od darování po nějaký muzejní kousky, kde můžou některé vrtulníky takhle skončit, anebo se stále mohou i využít pro náhradní díly, které ještě jsme schopni využít pro flotilu 171. Je možný, že někdo takový vrtulník získá do soukromé sbírky třeba? To nevím, já si myslím v tom počtu, co jej máme, tak to asi se nepodaří. Za jeden kus, ne všechny. Hodně se hovoří o tom, že vlastně se dnes vlastně připravujeme všemi modernizačními procesy na příští válku, když vidíme vlastně, co se děje na Ukrajině, jakým typem druhem zbraní a munice se tam bojuje. Je pořízení vrtulníku Venom a Viper přesně tou přípravou na příští válčiště, nebo je to reakce ještě na to současné? Ano i ne. Samozřejmě tak, jak jsou studie o budoucích konfliktech, tak víme sami, že ta dynamika toho vývoje je v posledních letech strašně rychlá, takže ono se to těžko predikuje. Každopádně ty vrtulníky, ten systém, který máme, bude naplňovat požadavky našich brigádních uskupení a pro ně jsou, si myslím, dostačující. Náčelník generálního štábu generál Řehka někde řekl, že už si nevystačíme pouze s závazkem těžké brigády pro alianci vlastně, ale že pokud by nastala nějaká hrozba, tak vlastně bude využit kompletní potenciál armády České republiky. Kdy vy počítáte, že vrtulníky Venom a Viper se zařadí do schopností armády České republiky na 100%? Tak ono to bude určitě nějakou dobu trvat, protože než dosáhneme plných operačních schopností, je otázka až 2 let. Samozřejmě, tak jak bude ten výcvik probíhat, tak na nějaké dílčí úkoly budeme připraveni daleko dříve. To zařazení bude záležet zase opět, jaké druhý úkolová uskupení budou plnit. Takže jestli se bavíme o přiřazení jednoho roju vrtulníků nebo 2 rojů, záleží podle typu úkolů. Máme dostatečný počet vrtulníků? Já si myslím, že máme dostatečný počet, tak jak to bylo teď, co jsme to dostali pro ten výcvik. Ale to je to přesně, co jsem zmiňoval, ta dynamika, ty bezpečnostní situace v té Evropě přiměla k změně toho konceptu, takže se současnému vedení ministerstva obrany podařilo domluvit dar a takhle tu flotilu doplnit. My jsme si před pár lety mysleli, že nám to dostačovat bude. Teď se ukázalo, že by nám to asi nestačilo.
A jak je to s dislokací vlastně vrtulníků? Máme vlastně jednu vrtulníkovou základnu v Náměšti. Počítá se s tím, že bychom teoreticky těch vrtulníků mohli mít víc na více místech v republice? Já si myslím, že co se týká mírového umístění, mírové lokace, tak samozřejmě mateřská základna bude vždycky náměstská. A tak, jak si to i v minulosti nacvičujeme na vojenských prostorech nebo na cvičených, tak jsme schopni se prostě dislokovat někde na určitou dobu samostatně. Jsou nové stroje H1 připraveny kompletně převzít vlastně schopnosti těch původních sovětských? To mi asi řeknete, že ano. Určitě ano a daleko lépe. Teď jsem si vlastně uvědomil, že jsem neodpověděl na ty stížené podmínky, takže vlastně touto vybavením pomocí fliru a nočního vidění a těch schopností, co má, tak vlastně jsou schopni i lépe ve stížených podmínkách působit. Bude nějak unifikovaný ten systém vlastně pro komunikaci v rámci aliančních jednotek? Ten bude určitě kompatibilní, kromě klasických radiostanic pro letecká pásma, pozemní pásma. Vrtulník má i satelitní a utajené spojení. Kdy uvidíme vrtulník v akci? Třeba na dnech NATO. Tak na dnech NATO byl představený v loňském roce, takže počítáme s tím. Jsou ty nový. A jsem počítal, že my počítáme samozřejmě i s letošními dny NATO. V nejbližším možným termínu plánujeme teďka na 1. května tohoto roku den otevřených dveří Náměšti a tam bychom ten vrtulník rovněž představili, nebo oba vrtulníky. Ať se daří a ať se všichni to vrátí tam, kam mají. Děkuji a děkuji za pozvání.